Zdravíme všechny příznivce běhu a hlavně legendárního závodu Jeden proti všem. Právě v této chvíli díky naší skvělé technice již můžete sledovat účastníky tohoto závodu, jak míří ke startu. Tady je finský trenér Kukainen, je to trenér jediného mužského zástupce a to je náš kluk Michal Dalecký, který se bude snažit to zvládnout. A právě teď to začalo. Michal jde dopředu, míří k prvnímu stanovišti a tím je gin toniková chlastárna. Každej to do sebe naklopil a pole drží pohromadě. Na startu jsou na tom vždycky všichni stejně. Co tady máme dál a jsme u griotky. Tak Michal to umí, trošku se nakuckal, ale šoupnul to tam, ale za to chaloupková má problémy. Jede to jedno za druhým. Co pak je tohle? No je to vodka skrytá v limonádě. No, není to jednoduchý a jede to dál. Máme tady krásný most a teď je tu brakářská prémie. Ale vepředu, hlídá si to, pěkně to tam poslal, ten grif je jeho, známe ho všichni. Holubko a s Elbel si odpusli a vepředu se vyprofilovala ta trojice, která si to rozdá. Kadálecký, Elbel a Holubková, kdo ví, co je vůbec tohle, to jsem si zapomněl zapsat a možná to ani vidět nechci. Každopádně to do sebe dostali a jedou a Dalecký ztrácí. Dalecký začal podivně ztrácet zrovna v téhle pasáži, kde se láme chleba na třídě míru. No to je hrůza. Ale pozor, Michal je bojovník. Našel to v sobě a míří ke svému trenérovi, kde je oblíbené stanoviště. Podívejte se na to. No tak to je s velkým přehledem. Ten to vyluxoval. Eta Hlinsko, děvčata to odmítli. A to udělali chybu, protože podívejte, co se děje. Michal je dopředu. To je bojovník, to je výraz, to je hozená rukavice, kterou asi děvčata zvedli, protože už jsou zase za zády našeho favorita. Ten se podivně motá tady v lese, kdo ví, co si tam dal. Je tady poslední stanoviště a rozhodne se. Dalecký se motá, no uvidíme, co způsobí hudba skvělé Vypsané fixy. To je úžasná kapela, hraje výborně. No Dalecký ho to položilo a děvčata to roztancovalo. Dalecký to využívá, to byla jeho ďábelská lest a jde dopředu a je tady cílová rovinka, Dalecký je vepředu, je to skvělý, je vepředu a už vepředu není. No, tady jeho naděje končí, je po všem, jeho perspektivy jsou rozdupané na padrť. Tohle je definitivní konec. Je to porážka, která přišla a možná těch porážek bude přibývat, Michale. Je na čase si uvědomit, že bez poctivýho tréninku se takovýhle závod vyhrát nedá. No, uvidíme, jak to dopadne příště. Mějte se krásně a to je všechno. Čau.